Ma cos'è? Iren. Ale má tady své pomocníky zdravotní bratry. Zdravotní bratr Můstek a Protézka. A toto je zdravotní bratr Anestéz. Se svojí pověstnou ruce, on se jmenuje Špíní. A nebo ty ruce třeba strkat až do mozku. Tak, vedle. Jahoda. Dobrá, vedle. Citron a mango, paráda, jdem po skorek nahoru. A ty už budou o dvě patra výš. Tady dole se vám ještě nepředstavila naše dvojča, tady bíráky, černý a červený. Thank you.
večeře nasvlačený, on má se flipy, nechutnali jste, už to přežil. Zazračí král se nezdraví po královu. On má královu starostlivu. Dělal svý hlavu tří svého muže a jednou své tři nezbedné dcery. Princeznu Trajdalínu, Lajdalínu a Caplínu. Princezna Trajdalína ráno jako dobře oči udělá. Je moc rocená. Tak, prosím, tak on si chlape. Merci. Počkej, tady máš taky dvě. Co ty? No a co dospěláci, taky vypadáte, že umíte číst. No tak jo. Jo, tak prosím, tak co vy, umíte? Chlapi, vy neumíte číst, jo? Dostal, jo. Den. Já se podívat, no. Já vás jenom poprosím o vstupenku. Máte pěknou korunku. Skoro, děkujem. Slyšíte mě? Jo. To je skvělé. Dobrý den. Ještě jednou vás vítám u nás na hradu a zápustové hrady.
ty, co mě neznají, ostatním při... Vám ostatním taky rozdám košťata. Jestli už někdo máte nějaké vyhlídky, tak se pojďte vzít. No, hele, koukej, tady máš lehčí. A nebo mám kočičku lehkou. Jitku, máš koště? Jitku? Jitku? Hele, Vítio, a co takhle? Myšku, já jsem si myšku malou. Já už jsem mu ji dával. Dejte jí pove, ať nastoupí vedle vašeho nehrůzou hře tady. Dáme, a utíkej. Našemu mistru provazníkovi. Hle, co mu pomáhají tady vyrábět? Poslouchejte mě. Pomáhají tady našemu mistru provazníkovi. Ano, provazy pro templářské plachetnice. Tady potřebuje hodně. A co ještě potřebuje taková plachetnice? Tak tu, a ta si vyrábí vedle. Zvedat nožky, pojďte to do přejití tady. Tady nahoře. Od čertovského mistra Kaffernelusa. A cítíte tu bouní kávy, jo? To je co? A kdo se načuchal, tak můžeme jít dál. Vy nabíte čověče. Nejde to. To je blbý, co? Hle, ale nebojte se o ní. Ona tady na půdě má své pomocníky a kámoše. Prvně jí kámoška tam vedle, čarodějnice Latern. To je paní času. A ta se stará o to, aby to zaklepčí rychle co bývá. Další byly bylinky, aby pomohly vytvořit nějaký lexvár a odčarovat babici z vlačici. Ale jak se jde ho lízat? A když se někdy najíte, tak vás bude vlačíš. Můžete požádat o odpuštění našeho a bého celibu se odpustit. Z pověření dračího krále Rozumbraňáka 16. představují obří hrdinové draky. Dračí král je pasoval na hlídače dračího pokladu. To je největší a nejzkušenější drak jménem Aurus Rubius. Co se na mě? Dávám úkol. Rozumíte slovíčku pomalu? Jo? Takže pomalu se vydáte dopředu. A až najdete paní v dlouhých modrých šatech, tak se zase... Paní v dlouhých modrých šatech.